Když jsem cvičil šmidlem pidli, přišla paní, která bydlí o poschodí nad námi. Řekla, že to oznámí, co prý je to za fidlání, co jí denně ruší smají. Píky, píky na hlavu, už na housle nehraju. Prodám housle a koupím míč, celý den jsem z domu pryč. Hraju fotbal na dvoře, ale paní nahoře, ta, co bydlí nad námi, křičí, že to oznámí, co prý je to zakopání, co jí denně ruší spaní. Piky, piky na hlavu, fotbal taky nehraju. Prodám míč a koupím paní, té, co nemá klidné spaní, balí paty do uší, ať uší nic neruší. O tom, jak Bůh, státman sedí pod stromem a píská svým ovečkám na píšťalku. Vždycky mě zajímalo, co jim hraje, že se mu žádná nikdy nezatoulá. Kdo se neptá, nic se nedoví. Tak jsem se ptal a ptal, až mi to Klára s Elčou řekli, že to ví a dnes to všem zahrají. Na hrubost tvých urážek. A schválně ti budu týkat,
Nechce se mi pro tvou radost prosit ani plakat. Teď si budu všude krákat, jak mi zobák narostl. Víckrát se už nenapálí. Drost se usmál. To vám chválí. Škoda jen, že scénu naší opouštíte s hněvem. My dva se však těžko asi domluvíme zpěvem. Brána oknem proletěla, prudce jako koule zděla a zmizela v temném mraku. Kdekoliv teď promluví, na drozde je ze zováku sype pomluví. Dávno vědí všichni v lese o tom štěstí velikém. Brána nikdy nestane se. Oni jsou malá výzka, však každého si srdce získá. Pro svou pěknou polohu a příjemnou pohodu. Ukrytá je v prostřed lesu, lidé neznají tu stresu. Z okolí je plno chmelnic, z jara v létě plná dělnic. Schmele dobrý mok se vaří, proto se tu všem tak dobře daří. Když si sednu nad sklenici piva, vidím, že i v ní je jejich pot a dřina. O podmoklech ví se dávno, je i z historie znám, že se tady našel poklad, je o tom i řádný doklad. V tomhle našem rodném kraji cítíme se jako v ráji. Je tu kolem plno krás, každý rodák rád se vrátí zas. Thank you.
Tereza Šeflová. Zuzka Suchá. Ondra Kraus. Andrejka Terešová. Petra Krátka. Zdeněk Suchý. Helča Konetová. Pavlína Králová. Lenka Pólová. Lucka Karásková. Lucka Zuzková. Katka Kruzová. Linda Pólová. Klára Somrová. Klára Kodetová. Irča Rychlá. A slovem vás provázel Jirka.